Hauser! A já zároveň pozvu na jeviště Alenku Kremerovou, překladatelku, protože, jak jsem říkal, nebude to úplně v češtině. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nice. Někdo poznává, někomu napovím, že Hauser je polovina dvojice Two Cellos. We see half of two cellos here. 1.5. Ano. 1,5. 1,5. Teď úplně nevím takhle překladatelský voříšek, co je ta půlka, ale... 1,5. Can you explain? No, radši ne. You don't wanna know. Asi to radši nebudeme rozebírat. Chápu. Two Cellos je dneska celosvětově slavná dvojice. Na YouTube to vidělo několik set až stovek milionů diváků, patrně patříte mezi ně. Aspoň někdo z vás to viděl. No tak jsem rád, že aspoň někdo. A zítra tady budou vystupovat, ale pokud vím, tak Hauser začínal s klasickou hudbou, jako slušné vychování měl. As long as I know, Hauser started with classical music, with proper education and upbringing. Yeah, I used to be serious. Jo. Býval jsem vážný. Takhle, kdo ho k tomu přivedl? Protože pokud vím, tak maminka začínala s perkusem, a to je takový, jak do něčeho jako mlátíte. Who brought you to music? I know your mom is percussionist. My whole family is musical. Celá moje rodina je muzikální. My mother used to play percussions and everything. Moje máma hraje My na father perkuse. played for fun guitar, my brother trombone, my sister used to play violin. Táta hraje na Everyone, kytaru, it's artistic sestra house. Na housle, hrají všichni. Chápu. Proč si potom někdo vybere zrovna violončelo? Nebo cello, pardon. Why did you choose cello, Dan? Cello is the most beautiful. Cello je nejkrásnější. Jako, kolik mu bylo, když se rozhodoval podle těch křivek? How old were you when you decided to I was play cello? very young. I was only few years old and I heard the cello on the radio. Byl jsem velmi mladý, když jsem And poprvé I fall in slyšel love cello v with the rádiu sound. a okamžitě jsem se do toho zvuku zamiloval. Is this water? Je. Jestli to správně chápu, tak se zamiloval do čela podle zvuku. So you Do toho fell in tvaru. love with cello Yes. Based on the sound, not on the shape Both. of the instrument. No. Na základě obou, zvuku i tvaru. Jaké to bylo dětství? Cheers. Na zdraví. How was, Strong. Great. Yeah. je to síla. Česká soda. How was your childhood? Beautiful. I was very, very strange child. Krásné, byl jsem velmi zvláštní. And nothing has changed. A nic se od té doby nezměnilo. I was in my own world, focused on music, you know. Žil jsem ve svém vlastním světě. I was actually very shy. Byl jsem velmi nesmělý. To vysvětluje to Zajímal čelo. jsem se o hudbu. A za jak dlouho se člověk naučí, nevím, první písničku, nebo chytne tón? How long did it take you to learn first song or first clean tone? Cello is a very demanding instrument. It takes a lot of time until Cello je velmi náročný nástroj. I still didn't learn it. A zabere to opravdu hodně dlouho, než se člověk na něj naučí. It's something you have to always keep. Já mám pocit, že jsem se na něj pořád ještě pořádně nenaučil a neustále na tom pracuji. Jistě, to říkají praví mistři, ale tak dobře, tak co byla první skladbička dětská, Yes. první dětská skladba, co se naučil hrát? So what was the first maybe childish song that you... Actually, I can show you the first song I heard on the radio. Předvést. Wait. Je to píseň, kterou jsem slyšel v rádiu. The first song I heard on the radio. První píseň, kterou jsem It's slyšel called The v rádiu. Swan. The Swan. You know, Carnival of the Animals. Jmenuje se Labuť. Labut, yes. We have the same. Já také máte. Tak. It's very beautiful. You know the song? Of course. It's beautiful. Yeah. It's like Labut swimming in the lake. Je to jako Labuť Can you imagine? na jezeře. So I heard this song and I was like, wow, I want to be a cello player one day. Když jsem slyšel tuhle písničku, pomyslel jsem si, že jednoho dne chci být čelistou. A kolik let uplynulo od toho, když se to usmyslel, než to zahrál?
So, how many years did it take since this original thought until you could actually play it? Labud? Few years. 5, 6, 7. Několik 8, let. 9, 5, 10. 6, 7, 8, 9. Já jsem tady měl houslistu, který ukazoval, jak to vypadá, než chytnete tón. To je strašný, tahání kočky za ocas. Jak to vypadá, když se člověk učí na čelo? Here, who was telling me it takes really long until you get... Especially violin. Sounds like a cat for many years. Yeah. Ano, u houslí to hodně dlouho zní, jako když kočku tahá za ocas. A na čelo? And for cello, how long does it take to get a clean tone? How does it sound when you start? You know which song is also very famous? I think all of you know it. Myslím, že tuhle píseň všichni znáte. You like it? I think few years. That's another one. Swan and this one are two most popular cello songs. Labuť a tady tato píseň jsou dvě nejznámější skladby pro cello. So in few years you can get it more or less right. 4 or 5 years. Za pár let se tyto dvě skladby můžete naučit víceméně. Tak jako původně jsem se chtěl zeptat, jestli se na hraní na čelo dají balit holky, ale potom, co jsem viděl Báru, jsem pochopil, že jo. Well, I wanted to ask if you can pick up girls with cello, but when I saw the reaction ta labuť byla velmi pěkná, ale těžká. Jestli by nebyl jednodušší lábus. To znám. That's the name of a Czech actor. Okay. No ne, tak jak to funguje, jako když, no já znám, v Čechách se, takhle vědci z americké univerzity v Oregonu zjistili, že 86% Čechů se na nástroje učí proto, aby balili holky. Vyberou si kytaru. Bohatší si vyberou elektrickou kytaru. Čelo je... Learn how to play instruments to pick up girls. Yes, for sure. Je to nepraktický, neskladný jako... But it's and so this song, practical. Every breath you take, every move you... It can be cello and guitar. Actually, that song, it's inspired by this song. Sting wrote that song because of the cello suite by Bach. Aha, tato píseň byla napsaná na základě té předchozí. Sting se inspiroval. I'll be watching you. Si řeknete potom zákulisí, ale... You can talk about this in backstage. Okay. Oh, can't you see? You belong to me. No tak dobře, tak to čelo prostě funguje. Okay, I can see the cello works. Jo. Cheers, baby. Na zdraví. Thank you. 3, 2, 1, go! Ty jsi podívala na ruku a jdu do toho do 3 vteřin? A že to u mě nefungovalo, člověče, teda. No, dobře. To si taky řeknou, ale... No ne, tak co na to rodiče, tak začal Bach, jo. What about your parents? You started with classical music. Rodiče byli happy? Were your parents happy with that? Yes, they were very happy. Byli s tím velmi spokojení. And now I do everything, all kinds of music. Rock and roll, Latin, romantic, anything. I country? Yes. Also country? Country. No problem. You wanna sing country? Není problém. Take me home, to the place where I belong, West Virginia. Umí Dvořákův violončelový koncert H-moll, ten frajer. Can you play Dvořák's B minor? Cello concerto? Yeah. I could play it when I was... jsem to you want? Zahrát. Only beginning, only beginning. Ale jenom začátek. Takhle začátek je pomalej, zrychluješ to až potom, jo. And this is of course the Czech
music. Samozřejmě jde o českou hudbu. And he wrote this song when he went to America and he was missing Czech Republic so much. Skladbu, když byl v Americe. That's all I remember. To je všechno, co pamatuju. On hrál klasickou muziku, tak co ho potom přimělo, že bude, tak je to jednodušší, že jo, hrát ty doty a tak dále, ale... To play the classical music, so what brought you to playing all the other genres? Because I'm a big fan of everything. Oh, okay. I cannot be limit myself to only one kind of music. Jsem fanouškem veškeré hudby. I'm equally passionate about all kinds of music. And I wanted actually to unite all the people. A chtěl bych spojit všechny lidi. To just love all the music. Aby milovali hudbu. And this is why what we do on our concert. We play classical, we play rock, we play pop, we play... Na našich koncertech hrajeme klasickou hudbu, pop, and so rock, we introduce classical music to people who never heard classical, and we introduce rock music to hrajeme hudbu pro lidi, kteří obyčejně neposlouchají klasickou hudbu. A hrajeme rockovou hudbu pro ty, co běžně rock neposlouchají. A takhle představujeme různé druhy hudby všem posluchačům. Já vím, že nás hodně zaujala Apokalyptika, že když se objevili 4 chlapci z violončely, hráli Metaliku. Zafungovalo to na něj? When we first heard of Apokalyptika, everybody was just so amazed. Yes. Was it your influence as well? Yeah, of course. Because cello, not many people know that cello can rock so hard. They know cello for a classical, gentle instrument, but cello can rock really hard. Moc lidí neví, že kromě toho, že cello zní krásně, když se na něj hraje klasická hudba, tak na něj lze velmi dobře hrát rockovou hudbu. Třeba. For example. Oh, let me give you some examples. Okay? So listen. For example, you know Thunderstruck? Or Highway to Hell. Ooh. Yeah. Cello can do everything. Yeah. Ale pokud by on začínal Jacksonem, ne? As far as I know, you started with Michael Jackson. Oh yeah, Smooth Criminal. Smooth Criminal. Was that bylo první popina, co udělali? Was that your first? That was our first song. Ano. You wanna hear it? Yeah, sure. You make me work really hard. Yeah. Tak hlavně koncertech nikdy mít nebudete. Tvrdě. And are you okay? Are you okay? And so on. A tak dále. No fakt je, že kromě toho, že zaujali celý svět, zaujali i Eltona Johna. Muselo být hezký, když jim jako, když je vzal... Not only you amazed the whole world, but you also amazed Elton John. Yeah, one and only Sir Elton John. Yeah. He heard our first video. He called us. He wanted us to tour with him all around the world for 4 years. Když slyšel naši první skladbu, tak nám zatelefonoval a pozval nás na své turné a ve finále jsme s ním 4 roky jezdili po světě. Kde na ně vzal telefon? Where did he get your phone number? Ask him. His problem. No, a jaký to bylo s Eltonem? How was it with Elton? It was amazing, really bylo good. To úžasné. Because we played all the main stages of the world with him, and it was amazing that we were just beginning of our career, and we would already see everything from the best point of view. Zahráli jsme si na největších pódiích celého světa, byli jsme na začátku naší kariéry a hráli jsme na tak významných místech a učili jsme se od toho nejlepšího. Kam potom dál? What was the next step after this? If you start from the top, where to go?
Když začnete na samotném vrcholu, kam můžete jít? Now we are selling out the same arenas that we used to play with him. So it's incredible. We couldn't even dream of this happening. Nyní vystupujeme na úplně stejných místech, jako jsme kdysi vystupovali s ním. Ani jsme o tom nesnili. Chápu správně, že teď už ho prostě nepotřebujete a máte jako ty jeho honoráře vlastně. So you don't need Elton, but you still get paid a lot. I guess. Asi jo? No, ale on se teďka zase věnuje klasický muzice, vrátil se ke klasice. So you came back to classical music now? Also, we play everything. Why is that? The classical music is always in our heart. This is my foundation. You never forget where you come from, and classical music is something that is always our most, favorite thing. Because classical music lasts forever. Trends come and go, but that's something that will always be popular, Klasická hudba bude navždy v mém srdci. Je to něco, z čeho jsem vyrostl. It's true, right? Bude v mém srdci prostě navždy. A musí to být těžký dělat tu klasickou. Continue. Please, continue. Ne, tak... To už přemýšlím v dalším tetování. A tuším, že jak... Já pořád povídám jenom o tom stejným, víš? Já to chápu, 3 vteřiny. The one that makes you jump within 3 seconds. Přelož mu, že má 3 vteřiny na to, aby potom utekl. Ale... He says you have 3 seconds to get away from her. Podle čeho si vybírají písničky, když předělávají popové věci? When you choose the songs, how do you choose them? Like based on what? No. I have to love them, the songs. Musím ty písně milovat. And they have to sound good on the cello. It's very simple formula. A musí fungovat na čelo. Je to vlastně velmi jednoduché. Jsou nějaké písničky, které by si rád zahrál, ale prostě na čelo nefungují, protože to je čelo. Are there any songs you would like to play, but they don't work on cello? Some of them, yeah. Ano, jsou takové. Would you care to share? Oh, you mean... Oh. For example, there is many of the Queen songs or Elvis. I love Freddie, I love Elvis, but I can't do it on the cello for some reason. Ale na cello to nefunguje. Or for example, hip hop, you can't do on cello. Hip hop. How you gonna rap on the cello? Hip hop a rap taky na cello nefunguje. Yes. No words, only melody. Melody is what is good for cello. And I love melody the most. Miluju melodie a o ty jde především u čela. Co je těžší, naučit se nějakou klasickou skladbu, což má za nějakých 10-12 let jako zmáknutý, a nebo udělat aranžmá pro popovou písničku, kterou všichni známe, ale musí znít nějak originálně? What is more difficult, to learn and rehearse classical song and master it, or to arrange a pop song and then practice it for cello? Everything has its own challenges. Každé z toho má své vlastní výzvy. Yeah, but yeah. Každé z toho je obtížné svým vlastním způsobem. The problem in classical music is so many rules that how you are supposed to play, and then if you do something different, everyone criticizes you. So. U klasické hudby jde o to, že jsou zajeté způsoby, jak by se věci měly dělat, a když děláte jinak. I like to be free, A já chci být svobodný. Nechci žádná omezení. I want to break free. It's not just... To není vhodná píseň na to, co tady předvádíte. It's in everything. Yeah, it's in everything. Yes. You see, we agree on everything. Vidíte, my se shodneme. My s panem Barešem taky asi, ale... Já přemýšlím, jestli znám nějaký další kapely z jeho rodné země. To musí být tam byli obrovský hvězdy, ne? Nejsou to nejslavnější muzikanti? Are you the most famous musician from Croatia? Or are there any other big stars? No, it's just me. Jenom já. No ne, protože mu to vyneslo nějaké ocenění, že on má nějakou státní, nebo jak to je, stužku řád. You got some kind of reward from your country, from Croatia? Yeah. But you know how it is at home. They don't appreciate. Ale víte, jak to doma chodí, tam vás It's hard to be a king in your own village. Je těžké být králem ve své vlastní vesnici. But everywhere else, they love me, so ale všude jinde mě milují.
takže je to v pohodě. Jsem spokojený. They love me. Jo. I love you too. Milují mě. A já je taky. Jo. No, teď tady, vy jste několikrát tady koncertovali, ale vždycky jako tu cello, teď jste na turné. Few times with your cello. Yes. You are on a tour right now. It was 3 years ago was our show in arena. Yeah. Před 3 lety jsme vystupovali ve velké aréně. We can't say tomorrow, right? Můžeme říct, tomorrow. že to bude zítra? Ano, můžeme říct. A few days ago we had another. Ano. Před pár dny jsme tady měli velký koncert s velkým úspěchem. No, ale to je takový rozlučkový turné, jestli se nepletu. It's a final tour, isn't it? Yes. And you know what? You can't believe. Next year it's my solo tour, my first solo tour, and my first concert as Hauser will be in Prague. Tomu neuvěříte, již brzy bude Debut, first time ever as my solo show, 17th of December. Pište si. So see you all there. Vstupenky jsou již v prodeji. Již brzy vyrazím na své první solové turné a tomu neuvěříte, můj první koncert se odehraje právě v Praze. You see? Thank you. You know you were not supposed to tell the date, right? What? The date was secret. Oh, it was a secret, sorry. Aha, to byla tajná informace, tak se na to zase zapomeňte, asi to škrtněte. Not anymore. Tak už to není tajemství. Ano. To nesmíme nezapomínat do televize. No ale tak co se stalo? Proč je jedno čelo? Proč už nejsou 2 čela a 1 čelo? So what happened? How come it's not 2 cellos anymore and you are going solo? Because Luca has 3 children. Luka má 3 děti. And a wife. A ženu. His life is basically over. Takže jeho život prakticky skončil. I'm also having 1 baby now. Já taky budu mít 1 dítě. No, and I'm free. A já jsem svobodný. So he likes to be home, he's a family man, and I like to travel, play concerts for people. So we are different personalities, different characters, so we decided to each go separate ways. Luka je rodinný typ, je rád doma a já rád vystupuji a pro lidi koncertuji, takže jsme se rozhodli, že každý půjdeme svou cestou. Bylo hezké, jak se rozdělilo to publikum, jak ty zasloužilé matky, jako já. A ty svobodné ženy. You could tell who is mother already and who is still single in the audience. Dobře, příští... Who is single? Kdo je tady Báro, single? hlídej si ho, jako fakt. Ale, no dobře, tak a v čem se to teda bude lišit, až přijede sám? Jako takhle bude to o polovinu levnější? So when you perform solo, what will be the difference? Will the tickets be half price? It's a big difference because with the 2 cellos, it was mainly rock show. But me, I'm more romantic, more sensual, you know, and Latino, and so I'm gonna do all this kind of other music that we didn't really do as 2 cellos. S 2 cello jsme dělali hlavně rockovou show, ale já jsem jiný, jsem víc romanticky zaměřený, mám rád... Budu hrát jiné hudební styly, latino, romantickou hudbu a tak dále. Takže na to se můžeme těšit příští rok. No, letos. Já už jsem navrhl. Letos so it's not next year, it's this year, right? Well, first show in Prague, it's one exception. První show v Praze, this year. Ta zmiňovaná. But the tour starts in May next year. Bude letos v prosinci v Praze, ale turné začne příští rok. V Praze. The tour starts in Prague as well? No. Well, that's the beginning, basically. Jo, začátek bude v prosinci. Ale ve skutečnosti začne v květnu příští rok. Takhle. Rozumíte. Pro nás Čechy to je začátek. Everyone is ale nedívejte se na jeho webové stránky, kde to oficiálně taková jako generálka, jako, ale za plnou cenu. Kam to správně? Ano. To je stejný, jako jsi ptal na tu tiskovku, že jo? Ano, ano. No, takže i tiskovka pak... jako před turné. Přesně tak. There was a bit of confusion. Oh, good. A nějakou skladbu, na kterou se můžeme těšit? So, will there be any song we can look forward to hear at your tour? Yes. Great! To jsem nečekal. Well, I did not expect that. Yeah. Because my new
album is coming out also soon. Brzy vyjdeme nové album. And it will be Latin album. A so there bude will to be Latin songs that everyone loves and dance to, party music. It's gonna be beautiful. A bude to deska zaměřená na latino hudbu, na taneční hudbu, kterou má každý rád. Já doufám, že jo, a máme všichni. Takže já děkuju. Hauser! No ale... Jako, snesete ode mě ještě něco? Jako budeme se samozřejmě doplatit, budete muset, jako budete odcházet, ale jako můžeme, jestli ještě něco umí.